Dneska rozbalíme mýho prvního Titanic plišáka, podíváme se na nejnovější update a opět otevřeme pár exkluzivních vajíček. Wow, tak jsem konečně zpátky, nevím, jestli jste to věděli, já jsem teď byl 2 týdny v Americe, v New Yorku za Štěpánem, mega jsme si to užili, měli jsme i road trip se zpětkou, bylo to strašně dobrý, nejlepší zážitek byly asi Niagarský vodopády, ty vypadají nějak takhle, ale pokud tam někdy budete, doporučuji, abyste si vzali tuhle tu ložku, která jede až pod ty vodopády. Protože takhle nějak to tam potom vypadá. A mega moc jsme si to užili, tak jsem se s váma jenom chtěl podělit a samozřejmě i to byl důvod, proč nevyšel Pet Simulator dřív, tak teď už to ale určitě chápete. No dneska nás to čeká fakt hrozně moc. A tyhle ty vajíčka už si brousím zuby. Máme tady novýho Titanic Nightmare kočičáka, k tomu nějaký nový Nightmare Huge Petty, okej. Okay. K tomu tady máme tuhle tu obří krabici. Ale ještě předtím se podíváme na nový svět, který přidali, který se jmenuje Dog World. To znamená, že já mám pocit, odkud se tam teleportujem z Limbo světa? Jde to 14 dní jsem nehrál Pet Simulator, já jsem z toho úplně vypadl, musíme se do toho zpátky dostat a počkej, ano, tohle vidíme správně, no jo, tohle vypadá jako psí bouda. Tady máme dělo s psíma ušima, který není vidět, přesný nápis. Tak už to vidět, krása, o ne, tady je, ježišmarja, tak to je mega pěkný. Jdeme dovnitř a já jsem na to zvědavej. Teď se s těma světma fakt roztrh pytel, no ale hele, jsme tady. Máme tady 6 nových zamčených vajíček, máme tady, je takový tmavší ten svět, nezdá se vám. Hej, a jako, what, co se stalo? Já jsem se bugnul. Dobrý, už nejsem bugnutej tady v té hromadě coinů. Ale jako, OK, tohle už. Napište mi do komentářů, zvládáte tohle farmit? Já si nedovedu představit, že někdo jako kdo má normální třeba 1-2 huge pety a k tomu normální pety je schopný něco takového farmit. Podívejte i s mýma petama, jak dlouho to trvá. Nicméně, naprosto nádherná lokace, jo, nový questy, ale to nás vlastně teď nezajímá, protože já si to chci otevřít tady a chci se podívat, jak to tady vypadá. OK, to není bad. Nevím, proč teda v psím světě, jo, to jsou psí makodrapy, to je jako psí korporát, jo, nebo jako to je přesně tohle. Podíváme se dál. Tady máme, jo, to je nějaká veterina Dog Rescue. Ale nemůžeme dovnitř. To je trošku škoda, ale hádám, že tady už to farmení bude trošku na dlouho. OK. Už jenom tady tu basic čestku bude ničit tak 14. O, tohle je shield. Tohle je brutální, kam až se ten Pet Simulator dostane. Nicméně, tohle vypadá, že je ta poslední lokace. No a tohle je tady jako, co to je, psí obecní úřad nebo něco. Co je tady za questy? 25 secret petů, use Huge Machine 3, to není úplně jako špatný, i když zničit 500 giant dog chestek. Tohle je Dog Mansion, OK, a tohle bude, hádám, tak do Česka, kterou, podívejte se, jak dlouho, počkej, to si spočítáme, jak dlouho bych to farmil, jo. Počkáme si, až se sfarmí tady těch 50. A stopneme si, kolikrát se sfarmí jedna ta jednotka. Tady je 2000, jo, počkejte. Teď zapínám stopky. Top 33 vteřin trvá, než sfarmíme jedno SX. Zapínám kalkulačku, takže 33 vteřin krát 1997, kolik jich tady je, to je 65901 vteřin, děleno 60, to je 1000 minut, děleno 60, to je 18,3 hodin. S full equipem huge petů a 4 titanic petů. Samozřejmě mohl bych mít ještě serverový boosty, takže děleno 3, ale stejně bych tu čestku dělal 3 fucking hodiny, to není možné, tohle je brutál. Napište mě, což vám někomu ji podařilo zničit, protože tohle já to tady farmit jako nehodlám, to si děláte zrandu. To je neskutečný a já to nechápu, tohle to je i a hlavně jako z toho pořád získáváte cartoon coiny, to sám v životě nemůže vyplatit. Vy prostě se můžete farmit v jiných světech a ne tady v tom totálně overkill prostě světě, to je neskutečný. Tady něco zajímavého ještě, nebo prostě tady to je normálně jako relativně nuda svět, bych řekl, jo, vlastně nic ultra extra bych řekl, že tady jako není. Kromě ale samozřejmě farmících příležitostí, což jsou tady huge peti. A proč jsou vyšedý? Počkej, že by se splnilo moje nadlidské přání a že ve chvíli, kdy ty pety otevřeme, tak budou jako světlí?
Konečně to přidali, tak to si děláš srandu. O tomhle já už jsem mluvil třeba rok dozadu, když jsme to točili. Tak konečně. Tak tohle je nejlepší změna, kterou přidali v Pet Simulatoru za poslední dobu, vím, že to říkám často. Chápete, jak tohle je skvělá funkce? Počkej, to teda mění úplně, jak to jsem ani ne... Já jsem si čet novinky, co přidali, tohle jsem teda nějak přehlíd, ale v každém vajíčku, tak tohle je brutálně dobrá funkce. Tohle je ultra dobrá funkce, protože pokud se nepletu, já už tady samozřejmě to mám podle mě všechno otevřený, ale zajímá mě, jestli je to jenom v tom jako původním dog světě, nebo jestli je to teda ve všech. No jasně, ale tady toho nemám a tady už vidíte, co všechno nemám a tohle je bomba, protože možná si říkáte proč, ale tohle mění úplně situaci ve chvíli, kdy chcete plnit samozřejmě tady pet collection, protože vy normálně jste nevěděli, co za pety máte a nemáte, protože samozřejmě pořád tady jsou Golden, Rainbow i Dark Matter peti, který nevíte, jestli máte. Ale takhle jste si pořád museli kontrolovat, jestli tady máte ty pety a tohle. A pak až jste hledali, v jakým tom vajíčku jsou. Teď už konečně to stačí projít takhle a vy víte, že prostě tady musíte otvírat do to, kuď nebudete mít všechny. A pak už samozřejmě víte, že je máte v té pet collection, což je bomba. Což podívejte se, kolik tady těch petů jako nemám. A samozřejmě pro mě už pet collection je jako irrelevant, protože teď už mě to jako vlastně nic nepřidá. Ale pro vás, pokud nemáte 22 equipetů, tak vám to extrémně usnadní jako hru. Ještě by bylo super, kdyby pokaždý, když najdete na tohle peta, tak by vám to napsalo, v jakém světě a v jakém vajíčku ho dostanete, ale na to si budeme se podle mě počkat další rok, ale tuhle tu změnu chválím a z toho mám brutálně velkou radost, protože to je fakt super změna. Já vlastně ani nevím, jestli to víte, protože já jsem to nevěděl, ale řekl mi to teď Štěpán, když jsem s ním byl v té Americe, že jako Pet Simulator už nevlastní Preston, že to prostě koupila nějaká firma, takže teď to asi dělají nějak společně, že je možné, že se dočkáme nějakých velkých změn, těžko říct. No ale když už jsme v tom, tak se vrátíme do našeho psího světa a samozřejmě jdeme teda nakupovat, že jako upřímně řečeno, kromě té změny teda tady s těma vajíčkama, tenhle ten update jako OK, pokud jste úplně OP hráč a můžete se tady farmit, tak se tady farmíte, ale to já nejsem. No ale když už jsme v tom, 100 premium vajíček, tohle bude hodně bolet, nebudeme se bavit o té ceně, jsem rád, že nekoupí ta stovka najednou, ale máme, počkej, kde pak je tady máme, počkejte, ano, jsou tady, podívejte, jak nádherně vypadají. No a jako na to já jsem hodně zvědavej, takže počkej. Ještě bysme mohli, ještě než půjdeme něco otevřít potom do plazy. A mě už tak dlouho nepadl Titanic pet, jo. Slyšíš to, Prestne, jo? Kde jsou ty mý procenta? Bejvávalo prostě, když jsem si tady mohl jako prostě otvírat vajíce a padalo mě to hodně. Ty časy už jsou dávno pryč, časy se mi něčím naštvala, prostě už mě nepadají, ale dlouho mě nepadl Titanic pet, takže jdeme začít otvírat. Já jsem brutálně zvědavej. Minimálně ty dva nový hýčpěti by se mě líbily. Vypadá pěkně, líbí se. Nevím, proč to není v nějakým hardcore updateu, jakože, nebo jakože hororovým, protože ty pěti vypadají dobře a hrozně by se mě líbil svět, který by byl hororově jako tematicky udělaný, ale zatím jsme měli smůlu, protože tohle bylo naše sté vajíčko, respektive první. A jako moc nám toho nepadlo a jako dobrý, padají nám exkluzivky, který jo, jsou super, ale prostě padnou do hýč mašiny. To moc dobře ví. Takže trošku popojedem. Dáme si tři vajíčka, zkusíme klikat štěstíčko, ale že to je úplně k ničemu a jako neříkej mě, že bude mít zas brutální smůlu. Hodně z vás mě píše, že mám ty vajíčka otvírat na nových účtech, ne na těchhle, že prej i padá jako víc petů. Napište mě, jestli je to pravda, nebo jestli je to výmysl, protože já netuším, nevím. Můžeme to někdy vyzkoušet, ale teď mě zajímá, jestli nám něco padne a pojď. Pojď, já bych prosil Titanic. Dobře, aspoň ten Huge Nightmare Spirit. Jo, tady máme malýho i velkýho. Tak nevypadá špatně. Hodnotu zatím nemá, ale jako myslím si, že ultra vzácné nebudou, protože to je samozřejmě klasický huge pet. Ale my chceme Titanic, takže stále nekončíme. A pojď, nota... Nenávidím ty unboxingy. Víte co? Musíme nastavit náš tryhard mod. Tak to nám nepůjde. Zvedám stůl, že bych možná mohl zvednout sebe, protože takhle tam určitě nedošáhnu. Jo, co je lepší. Ve stoje bude mít rozhodně větší štěstí. A víte co? Já jdu do té plazy. Já jdu do té training plazy, protože samozřejmě potřebuji, aby mi tam ty ostatní hráči klikali štěstíčko. Hej, co to je za polomrtvou plazu? Tak ani náhodou. Tady nebudu. Výhoda je, že ať už unboxing dopadne jakkoliv, tak se jednoho Titanica dočkáme dneska určitě.
určitě. No ale a tady to už je o něco živější. Můžete mi říct, proč někdo prodává tyhle ty vajíčka za... Oni šli brutálně nahoru, OK. Co? Ale, když jsme to, cena nás teď nezajímá, ještě jich máme dost. Takže, dámy a pánové, se prosím se běhněte, dáme jim najevo, že tady se bude otvírat. Jo, hele, hoši, pojďte mě to tady klikat. Pojďte mě to tady klikat. Ale asi klikáte málo, protože zatím nám to jako jeden jučpec ze 100 vajíček, to doufám, že nebude ten případ. Ale hele, musím jim dát víc najevo, že se tady jde otvírat. Hoši, pojďte mě to klikat, pojďte! No hele, sebehněte se, pojď. Ale jako tenhle ten huge kraken by byl hustej, doufám, že nám aspoň ten padne. Ale tohle nevypadá dobře, hoši, vy vůbec neklikáte. No tak, aspoň to, já už nemám ani ambice na Titanika, jo, ale aspoň teda jako... Tyve, to mě neříkej, já už nenávidím ty unboxingy, proč to furt dělám? Podívejte se, jak ty večka ubejvaj. No tak, neotvírejte se! Shiny, to je teteska, jste mě pojď do huge machine. No tak, neotvírejte se! Jako rainbow kraken, krásnej, ale dokud to není exkluzivka, teda dokud to není huge pit, tak mě to absolutně nezajímá. No tak, já myslím, že tohle neotevře. Jako ty duchové rainbow jsou fakt pěkný, jo, ale to vůbec není to, co já bych chtěl. No tak, 100 vajec. Tak už tady všichni jsou, ne, víš, že tady něco bude dít, tak pojď, klikejte. Já budu věřit, teď to přijde, z tohohle vajíčka se otevře něco, já to vím. No tak, posledních 8 vajec, to se jako 100 vajec, chcete mi říct, že jeden hýžpec z toho bude, jo? To nemyslíš vážně? No tak, hej, zdá se to jenom mně, nebo ty unboxingy jsou horší a horší. Máme poslední 6 vajíček, už se mě tady smějí, už mám smůlu. To není možný, no tak super shiny, ty vole, dobře. Poslední 3 vajíčka. Klikejte jak o život. Ty krása. Poslední vajíčko přijde. Tak to nene. Jeden huge pet ze 100 vajíček, jo. Tak pojď, klikejte jak o život. Ha, ty krása. Tak tohle, ježiš, tak kde byly ty vajíčka? Prava je tady někdo ještě? Ukaž, 20 miliard, dobře. Jdu ještě si koupit 4, já nebo 3, já nevím kolik na to budeme mít. No ale to už na zbytek nemám, utratil jsem všechny gemy. Mám jich ještě pár, tak pojďme to zkusit, ale teda tohle. Aspoň já mám takovou radost, že vidíte, že to nefunguje. Že prostě 100 vajíček, což jste sami viděli, kolik je to Robuxů, jo. A padne vám z toho pár exkluzivek. A jeden huge pet. To je hrozný. Poslední, jako zase 3 vajíčka. Já už na to kašlu. To není možný. Ty kráso. A jsme kompletně bez vajec. Aspoň se chci teda podívat tady na ty krakeny, protože ty vypadají pěkně. No ale v huge vypadá takhle, úplně stejně jak ten malej. Titanic vypadá takhle, ten je fakt dobrý. A potom ještě, prej ze všech těch vajíček v tom dog světě padají hot dog peti, což mají stejnou šanci jako banán, takže by to měly být nejvíc rare peti ve hře, což je hustý. Jo a ještě v hardcore světě padají special huge peti, který teda nejsou nic moc. No a když jsme na to Titanica neměli štěstí, musíme se zařídit po svým. Máme tady historicky první unboxing Titanic peta plišáka, takže přišel mě, prosím vás, nechtějte vidět, kolik stál, jo. Nejenom, že normálně stojí asi 10 nebo kolik, ale ještě na celnici po mě chtěli 2000, jo. Takže prosím vás, to jsou nejdražší plišáci na celém světě. Ale jdeme ho otevřít a počkej, okej, tady toho nějaký zkušovat. Aha, ne, počkej, okej, to je větší, než jsem čekal, moment. Ale přijde to takhle zabalený, počkej, co? Tady je kartička od Wing Games a je tam napsáno, ahoj, jsem tak nadšený, že tady můžu být s tebou po té dlouhé cestě a nyní budu potřebovat, abys mě pořádně jako nafluffnul, takže jako na prostě ho rozebral. Opatrně odstane pytlík a hodně se mnou zatřes, abys mě přivedl zpátky k životu. Díky za podporu Big Games. Já už myslím, že už jsem je podpořil víc než dost. Ale podívejte, jak to přijde zapálen. To je vtipný, ale já jsem reálně čekal, že to bude o dost menší. Titanic peti jsou fakt obrovský. Tak počkej, zkusím to nějak normálně otevřít. Počkej, ale tam jsou... What? Počkej, co? Tam jsou dva, nebo... Ne, to je ten malý asi, že oni k tomu dávají takhle malýho. Aha. Počkej, no tak ukáž. Jdem ho... Tak to je obr... What?
hyperobrovský. Tak počkej, kam jdeš? Tak oni k tomu dávají i takhle malýho, to jsem vůbec nevěděl. Ale ten na sobě nemá kód, to znamená, že to asi nemůžeme claimnout. Ale počkej, tak s tímhle musíme zapsat. Tady má tu kartičku, tak tu si dám pryč. No a podívejte na něj, tak tenhle je ultra hustý, je teda fakt obrovský. To jako je hodně fluffy. Je to teda tenhle ten zelený, brzo zjistíme, jak se jmenuje. Chytit je v tom prodeji je extrémně náročný, ale za tu cenu, jako já vlastně asi ani nechci. Jo, neměl bych vám ještě říkat, že ještě jeden mě určitě přijde tenhle ten mám do soutěže pro vás, takže si počkejte, sledujte Pizzimulator. Těch Titaniků pro vás bude mnohem víc, takže se nebojte. No ale teď už si jdu vzít tady tu kartičku. Jo a vevnitř, když ji otevřete, tak vám to neukážu, ale tady budu mít ten kódík. Takže jdeme si claimnout. Hele, tyhle ty oni ani neví, co přijde. Oni si myslí, že jsem neměl štěstí, ale teď po nový době si užijeme unboxing Titanica a jdem si to napsat. Tak hele, yes, chcete použít tenhle ten kód? Jdem na to a it's Titanic. A počkej, kde je můj pe... O, tady už roste! Tady už roste! Yes, tak po nový době ta animace je nádherná. Tyvo, to je obrovský. A máme tady exclusive Titanic Luckyho. A hned se běhli, ne? Okej, tak tohle vypadá ultra dobře, bohužel, nebo to není bohužel, jo, ono to je docela jedno, ale není shiny ani rainbow, ale tohle je tedy náš pátý Titanic pet. Podívejte na něj, vypadá fakt dobře, líbí se mi, jak je zelený, že je fakt jako výrazný. Samozřejmě z plišák už máme tohohle červeného balóna, ale můj Titanic plišák je fakt první a já čekám, co přijde po Titanicích, jestli jako přijde ještě úplně nějaký větší a to bude jako fatboy, že na tom budete moc sedět. Tohle to by byl jako dobrý polstaz, ale extrémně dobrý. Pokud ty plišáky máte rádi a štve vás, že se nedají koupit, protože jsou instantně vyprodaný, tak už brzo pro vás budu mít skvělou zprávu. No se nebojte, počkejte si, mám radost, že mám dalšího Titanica a už brzo se dozvíte o té soutěži, která se pro vás chystá a těch petů budete moc vyhrát víc než dost. Takže se mějte krásně, lajkujte, pokud chcete soutěž a vidíme se příště. Čau, čau.